Mi padre era un buen hombre. ¡Oh! Ese es el estigma de los Valladares. Deber y sacrificio. Por eso entregaste tu honra y te humillaste ante Martín. Si Martín dijo eso, te mostró ser muy poco hombre. No. No lo dijo porque nunca lo supo. Porque aquella noche, en el campo, bajo un cielo estrellado a la luz de la luna, vos te entregaste a mí creyendo que era Martín. Era yo el que estaba entre tus brazos, Regina. Yo fui tu primer hombre. Así que yo soy el que tuvo el honor de convertir en mujer a la condesa Regina de Valladares. Sí, siempre fuiste un mentiroso. Sí, sí. Vos podés pensar eso si querés. Pero te puedo recordar ciertos detalles. Esa noche estabas hermosísima. Con una pollera campanada blanca, con una blusa color carne muy transparente, los hombros al aire. Me excitabas muchísimo. Monstruo. Y también te puedo recordar otras cosas. Cuando terminamos de hacer el amor, estábamos mirando el cielo estrellado, yo prendí un cigarrillo. Y de pronto se pobló el cielo de nubarrones y se largó un chaparrón terrible. Nosotros estábamos todos mojados. Vos te abrazabas a mí llorando. Y yo me reía porque decía que ese era el festejo de las estrellas que estaban contentas por el acontecimiento. Vos no. Vos decías, este es el castigo de Dios que nos envía el agua para lavar nuestras culpas y nuestros pecados. Estás un mentiroso, no te creo nada. ¿Te acordás o no te acordás? Si pensás que soy un mentiroso, ¿por qué te pones tan pálida? Explícame. No obstante, esa noche fue muy mala para mí. Cuando llegué a mi casa, mi padre me estaba esperando en la esquina con un bolso. La policía me había estado buscando. Me dio el pasaporte y me tuve que escapar. Y no pude verte más. Y lo lamenté bastante. Esa noche la había pasado muy, pero muy bien. Y te quiero decir otra cosa. El pobrecito de mi hermano Martín jamás supo que vos creías que te habías acostado con él. Pobre. Además, nunca se explicó por qué vos lo tratabas tan mal a partir de ese momento. ¡Andate! Vos creías que yo era un estúpido. Puedes seguir pensando lo mismo. Puedes pensar que soy un torpe. Pero que te quede claro esto, soy el único hombre en el mundo que pudo engañarte. Y mirá de qué manera. Robándote tu virginidad. Ahora me voy, sí. Pero voy a volver. Fede, no te confundas, ¿eh? Si Regina te dice que te quieren matar es porque te quiere tener agarrado a ella. ¿Te das cuenta? Es otro invento más. Por primera vez estoy sintiendo que dice la verdad. Yo no entiendo nada. Están hablando de su tía y parece que estuvieran hablando de una extraña, no, de una enemiga. Tía. ¿Qué? ¿Qué no es mi tía? Ah, no, ¿y qué es? Es mi madre. No. Primero me dicen que es tu tía, después que es una mala persona, ahora que es tu madre. Delfín. Regina dice que es la madre de Federico. Pero todavía no estamos seguros de eso. Ah, ¿no están seguros? No. ¿Y qué? ¿Ahora se le ocurrió decir eso a ella? Porque es la verdad más oculta de su pasado, Delfín. Delfín, lo único que tenemos claro, lo único que quiero que vos entiendas, es que tenés que cuidarte de Regina. Regina es capaz de hacer cualquier cosa. Es peligrosa. No le creas todo lo que... Eso es una parte de su historia, Máximo. También está la otra parte de su historia. Regina también ha ayudado a la familia, ha intentado, aunque no me quieran creer. No. Yo realmente siento que estoy viviendo en una casa de locos. Ustedes se contradicen todo el tiempo. Ahora dicen que Regina es una buena mujer, vos que es una mala mujer. Delfín, te repito, Delfín, escúchame. Tené cuidado de Regina. No le creas todo lo que te dice. Máximo. Dios mío, ¿cómo permitiste una cosa así? Yo era una chica,
No sabía nada de la vida, no sabía nada, lo único que yo quería era cumplir la voluntad de mis padres, de mis padres. ¿Por qué, papá, me arruinaste la vida? Para que Martín se fijara en mí, yo hice todo lo que vos querías que hiciera. ¿Con qué derecho me arruinaste la vida, papá? Papá. Papá, papá. No sé cómo Federico puede estar siempre tan deprimido. Delfín. Bueno, vos sabés que Federico tiene un carácter muy solitario y todo esto lo pone peor. En esta casa pasan tantas cosas que yo ignoro. Bueno, a raíz de eso, yo quiero que hablemos. ¿Nosotros? Sí, nosotros. Federico está muy preocupado por lo que vos te enteraste. ¿Ya te contó? Sí, me contó. Bueno, Federico y yo hablamos mucho, y él tiene mucho miedo de tu decisión. Qué bueno que sos. ¿Por? Y en medio de todos esos líos siempre estás protegiendo y cuidando a Federico. Por eso me enamoré de vos. Cuando leía mi diario y veía con qué pasión escribía sobre vos, me emocioné. ¿Cómo te debo haber querido? Toda la infancia, supongo. Sí, pero esas eran cosas así. Bueno, pero no creas, ¿eh? A veces lo que sienten los chicos es mucho más fuerte que lo que sienten los grandes. Eso es cierto. Cuando te miro, me acuerdo un poquito, pero muy poquito del campo. Ahí vos y yo debemos haber pasado momentos lindísimos, ¿no? Sí, vivo momentos muy lindos. Debe ser por eso que yo lo siento con tanta fuerza ese lugar. ¿A vos te pasa igual? Sí, claro. Para mí también tengo recuerdos muy fuertes de todo lo que vivimos. Hace días estaba pensando por qué me sentía tan unida a vos. Y ahora me doy cuenta. Es por todo lo que vivimos en nuestra infancia. Claro. Sí, por todas las cosas que vivimos con la música. Leandro. No, no te asustes que no soy un fantasma. Soy el hermano gemelo de tu padre. No sabía que mi padre tenía un hermano. Sí, tu padre siempre me ocultó. Y además que Aramonti no creo que tenga interés en que sepas de mi existencia. Odio esa clase de hombres. Son todos iguales, son unos hipócritas. Tienen unas empresas impresionantes. Una secretaria divina, todo bien. La entrevista, perfecto. Pero te encuentran el más mínimo defectito y fuiste. Sí. Imagínate en un caso como el mío. Yo no, me imagino perfecto la cara que te deben haber puesto cuando dijiste que habías estado presa, ¿no? Como si tuvieras lepra. Bueno, pero no quiero hablar de eso. Vengo a hacerte una propuesta. Ay, Vicky, no me digas, no me hagas hacer ilusiones. ¿Es lo que yo pienso? Sí, me parece que sí, me parece que sí. No me digas que vas a volver a la oficina conmigo. No voy a volver a la oficina, pero quiero hacer algo así freelance. Pocos eventos, pocas salidas nocturnas. Lo que quieras, con tal de que vuelvas a ser mi socia. Bueno, pero te tengo que pedir un favor. Que no le digas nada a Leandro, porque si no se va a enojar. ¿Sí? Mi amor, vos me conocés, vos sabés perfectamente bien que yo soy una tumba. ¿Sabes qué? Tengo ganas de ayudar económicamente, porque haría cualquier cosa con tal de que Leandro no sea un hombre de negocios. Ay, mira, qué suerte que viniste. Sí. ¿Qué le pasa a Emilia? No, mira, tuvo contracciones prematuras. No es bueno para esta etapa del embarazo. Yo me quedé preocupada. ¿Sí? Pero bueno, deben haber sido por todos los nervios que vivieron con Tomás. Ellos estaban muy tensos. Sí, puede ser. Pero la vio el médico, ¿eh? Dijo que no es nada, que eso es muy normal. Pero yo me quedé preocupada igual. ¿Sí? ¿Sabes? Yo te llamé porque... ¡Ay,
Hola. ¿Me sigue mi papá? Sí. ¿Y cómo estás vos? Bien. A mamá le duele la panza. Chiara Monti sabía perfectamente que tu padre iba a morir. Creo que por eso decidió casarse con él. Todo esto es muy difícil de creer para mí. A mí también me costó mucho creerlo al principio. Yo lo quería mucho a tu padre. Hablé mucho con él, intenté disuadirlo. Pero creo que él se sentía muy enfermo y veía en Chiara la posibilidad de no morir en la calle y solo. Ahora, perdóneme, ¿no? Yo no tengo por qué desconfiar de lo que usted me dice. Pero si lo que usted me dice es verdad, ¿por qué Chiara estuvo ofreciéndome su fortuna, mi herencia? Porque a Chiara no solo le interesa el dinero, también le interesa destruir a Regina de Valladares. Eso solamente lo podía hacer casándose con tu padre. Muy extraño todo esto. Las mujeres siempre hacen cosas extrañas. Pero no me hubiera buscado. Si no me encontraba, Chiara se quedaba con mi plata y así tenía más dinero para vencer a Regina. Ay, Leandro, se nota que sos un chico muy honesto. Vos sos incapaz de pensar mal en la gente. Chiara Monti te buscó porque sabía que yo te estaba buscando también. Y que si te encontraba yo primero, te iba a contar toda la verdad. Si me permitís, te voy a dar un consejo. Trata de recuperar toda la plata y la fortuna de tu padre. No se la dejes a esa mujer. Chiara Monti no es trigo limpio. Todo esto es muy confuso para mí. Mira, te voy a decir una cosa. Martín no estaba tan enfermo como para morirse. ¿Qué le quiere decir? Sospecho que Chiara Monti lo empujó a la muerte. A mí me cuesta mucho decirte estas cosas. Pero si te ves con Chiara Monti, decile que estuviste conmigo, que estuvimos conversando. Yo no necesito esconderme como ella. Es un gusto conocerte, Leandro. El médico dice que no es nada, pero bueno, algún problema tenía que tener para no quedar embarazada. No, eso no tiene nada que ver. Si quedaste embarazada sin darte cuenta. Bueno, se ve que tantos problemas no tenía. No, chicas, en serio tengo mucho miedo. No tenés que tener miedo. Con el terror que pasaste con Tomás, cualquiera hubiera tenido contracciones. Bueno, ahora quédate tranquila. Vamos, que pedirte eso a vos. No sé, ¿por qué me decís eso, Victoria? Bueno, no te pongas así, pues sos muy miedosa, Emilia. Yo por lo menos soy la única miedosa, ¿eh? ¿Te acordás? ¿Te acordás de los miedos que tenías? ¿Eh? ¿Qué ir a ver? Siempre tenía miedo de estar enferma. Melindrosa. No sabés. Tenía un grano, creí que iba a traer viruela. Le dolía la garganta, creí que se iba a quedar muda. Pobrecita. Y enseguida pensaba que tenía tétano. Ay, no. ¿Y yo? A ver, ¿de qué le tenía miedo? ¿Quién tenía de él? Sí. De quedarse sola. ¿Sí? ¿No sabes cómo llorabas a la noche? Sí. Teníamos que dejar todas las luces prendidas porque si no, no querías dormir. Oh, papá, qué pesado, porque se enojaba, porque Adela tenía que levantar para apagar la luz porque nosotros volvíamos a la luz prendida. Oh, terrible. Me lo dicen y no lo puedo creer. Ey, pero eras así. ¿Y vos, Victoria? ¿A qué le tenías miedo? Yo nada, yo soy la mayor. Nada. No seas mentirosa. ¿Qué? Yo te oía la noche muchas veces llorando solita. ¿Qué era? ¿Qué te daba miedo? Tenía terror de que mamá nunca más volviera a casa. No, Martín nunca lo supo. Nunca lo supo. Yo quisiera, Regina, que me expliques por qué me veías de esa manera. ¿Por qué cada vez que hacemos una operación comercial es como si vos te empeñaras, no sé, en destruirme? Porque vos destruiste toda mi vida. No sé de qué me estás hablando. Yo no sé por qué insistís con eso. Sabes perfectamente de lo que estoy hablando. No te entiendo. No te puedo entender. Ay, no sé qué pensar de vos. Yo sí sé. Yo sí sé qué pensar. Pienso que vos no sos un hombre íntegro. Pero Regina, nuestras familias son amigas de hace muchísimos años. Tu padre en vida me estimaba muchísimo. No sé qué pasa. Desde que él se murió, es como si vos me odiaras. No entiendo. Es una obsesión que tenés.
Nunca voy a poder destruirte, Martín, como vos me destruiste a mí. Yo jamás te hice nada, Regina. No me hiciste nada. El olvido es la peor humillación. Yo voy a ser en tu vida tu sombra negra. Era sincero cuando no entendías mis ataques. ¿Cómo me equivoqué? Adelante. Disculpe la interrupción, condesa, pero el obispo la está esperando para ir a la inauguración del pabellón del Hospital Materno Infantil que llevará el nombre de su padre. No voy a ir a ninguna inauguración y ni siquiera voy a atenderlo, dígale al obispo. Como usted diga, condesa. Que no vuelva más por aquí. ¿Vicky? No sé dónde está Vicky. ¿Te puedo ayudar en algo? No, no, gracias. ¿Quieres un cafecito? Ay, Leandro, esa cara, esa cara. Yo te conozco muy bien, a mí no me puedes mentir. ¿Pasa algo con Vicky? No, pero estoy preocupado. Acabo de estar con Nicolás López Quintana. ¿Con Nicolás? ¿Y qué te dijo ese hombre? ¿Por qué no me dijo que mi padre tenía un hermano? Porque tu padre siempre lo repudió. Nicolás es un mal hombre, es un corrupto, un interesado. Es la contracara de lo que fue tu padre. Stejně bych byl rád, že ten člověk existuje, Kiaro. Já vím, ano, chápu to, ale faktem je, že ho právě propustili z vězení a on je posedlý touhou mě zničit. Chce vás zničit? Proč? Co jste mu udělala, že vás chce zničit? Cože? Vy si myslíte, že já jsem mu něco udělala? Problém je v tom, že jsem pomohla vašemu otci. To stačilo, abych se stala jeho nepřítelem. Co je? Co se děje, Leandře? Vy mi nevěříte, vidím vám to na očích. Neumíte si představit, jak mě vaše nedůvěra bolí. Nejdůležitější je, abys dal Emilii pocit, že jsi silný. Musí mít pocit, že se na tebe může spolehnout. To je to nejdůležitější. Vůbec nehraje roli to, jak se cítíš. To říkáš kvůli tomu, co zažíváš s Delfínou? Ano. Jsem zoufalý, na mou duši zoufalý. Vidím Delfínu, jak hrozně je ztracená a vystrašená. Toužím jí obejmout, políbit a říct jí, že ji miluju. A proč to neuděláš? Ne, to nemohu. Kvůli Federikovi nemohu. Předtím ji nemiloval, tak pro mě bylo daleko snazší jí říct, co k ní cítím. Ale teď ne. Myslím, že teď máš úplně stejné právo jí říct, co k ní cítíš. Ne, ne, Markusi, to nejde. Nemohu jí říct, že jí miluju. Já jí to nemůžu říct. Teď se s Federikem usmířili. Já jí to prostě nemůžu říct. Tenkrát jsem si měl říct Viktorii a navždycky ano, on je z města. Ano, za těch okolností skoro nemělo smysl jí to říkat. Ano. Pane Bože. A teď? Uděláš to? Ne. Neudělám to. Já to nemohu udělat. Nech mě. Ty rošťáku. Tommy, dej pusinku Fedovi, přišel tě navštívit. Strejdo! Jak se máš? Fajn? Fajn? Na co jste si s tetičkou hráli? Šimrali jsme se. Šimrali jste se. Víš, přišel jsem tě někam pozvat. Do kina. Půjdem do kina? Ano, jo, jo. Půjdeme do kina. A pak si dáme hamburgery a pak po hamburgerech... Pak si dáme po hamburgerech pomfrity a potom ještě. To je ale skvělý nápad. Jo. Jsi pro? Dobře, tak běž dát mamince pusu. Za co to je? Protože mi došlo, jak moc ses musel trápit, když jsme přišli o naší dceru. Ano. Co se s ní stalo? Jdeme, strejdo, jdeme do kina. Jdeme do kina? Jdeme do kina, ano, ano, neboj se, drž se.
Nech toho, Valerio. Řekla jsem ti, že nikoho nepřijmu. Dobré odpoledne, hraběnko. Pokud si dobře vzpomínám, ještě nikdy jste mě neodmítla přijmout. Regino, co je s vámi? Promiňte mi, monsignore, ale chci být sama. Musím vás požádat, abyste odešel. Vím, že bych neměl naléhat, protože to není slušné. Ale jistě víte, že mi opravdu můžete naprosto důvěřovat. Nemohu důvěřovat nikomu. Ale když už jste tady, využiji příležitosti, abych vám řekla, že ode dneška už nikdy nebudu dávat žádné dotace. Dokonce ani vaší církvi. Už nikdy. Ale proč? Osobní důvody. A chci vám říci, že jsem definitivně ukončila svůj vztah k Bohu. Regino, proč mi říkáte, že jste ukončila svůj vztah k Bohu? Svěřte se mi. Co se vám mohlo stát tak hrozného, hraběnko? Právě jsem vám to řekla. Nerozumím vám. Podívejte se. Jenom si prosím uvědomte, hraběnko, že se známe už celá dlouhá léta. Prosím vás o to, vysvětlete mi, co jste tu právě řekla. Bůh! Bůh mě podvedl! Věřila jsem mu. Věřila jsem, že mě ochrání. Že mě řídí. Že povede moje kroky nějakým neviditelným způsobem. Ale není to tak. Bůh mě opustil. A udělal to už před mnoha lety, už dávno, před mnoha lety. Tak nemůžete mluvit. Tak nemůžete mluvit a vy to víte. Vy víte. Víte moc dobře, že my lidé často nedokážeme správně porozumět vůli našeho pána, Regina. Já ano, já mu rozuměla. Já jsem Bohu dobře rozuměla. Věděla jsem, co po mně Bůh žádá. Věděla jsem, co chce, abych udělala. Myslela jsem si, že mě chápe. Že jde spolu se mnou a že mě doprovází. No a že mě chrání. Ale, no tak tohle všechno přece dělá všem svým věrným, Regino. No, mně se vysmál. Ano, Bůh se mi vysmál. Podvedl mě. Získal si největšího nepřítele. Regino de Valadares. Poslyšte a odpusťte mi, prosím, ale několikrát jsem vám říkal, že vaším vůbec nejhorším hříchem je pýcha, Regino. A pokora je vlastností chudých a bláznů. Neschopných. Běžte, otče, běžte. A vezměte si tohle. Tak tohle dělám se slovem Božím. Regino. Regino, toho budete litovat. Ne, já nikoho nepotřebuji. Tak běžte. Věřím tomu, že jednou pochopíte, jak velkou chybu jste udělala. A věřte mi, hraběnko, toho dne budu opět po vašem boku. Ale já nikoho nepotřebuji, to už jsem řekla. Omluvte mě. V církevní škole na mě byli moc hodní. Je to jen pár hodin, ale baví mě učit. Baví mě filozofie, tu mám moc rád. Miláčku, jsem moc ráda, že to tak dopadlo. Nepochybuji, že na jiné škole získáš další hodiny. Co vydělám, ještě nebude stačit na živobytí, ale co se dá dělat? Nějak začít musím. Neboj se. Kam ses tak nastrojila? Líbím se ti? Jdu na přijímací pohovor a rozhodla jsem se pro jiný přístup. Aha, a pro jaký přístup? Nebudu si hrát na neschopnou ani mluvit o své minulosti. Já jim ukážu, kdo je to Victoria Taylorová. Kdo je Victoria Taylorová? Někdo, kdo je odhodlaný získat všechno, co chce. Ale neboj se toho.
Nikdy v životě tě nesklamu. Ahoj, Marto. Dobrý den. Je něco nového? Ne, paní. No vlastně ano. Co se děje? Totiž víte, docela mi dělá starosti paní Hraběnka, protože se zavřela ve svém pokoji a za celý den ještě nevyšla ven. Není dobře? Myslím, že není, ale nechce vůbec nikým mluvit. Prosím, nezašla byste za ní nahoru. Totiž před pár týdny z ničeho nic omdlela. Ne, ne, když chce být sama, radši bych respektovala její přání. Jak si přijet? Kdyby snad něco potřebovala, dejte mi vědět. Dobře, děkuji. Říkám to, jako bych byla tvou vlastní matkou, i když tak miluji Federika. Zachraň se před ním. Že bez pozvání? Fede, vzpomněla jsem si. Byla jsem s tebou, byli jsme tady. Seděli jsme a ty jsi mi vyprávěl ano, o... Ano, o poslední slze. Ano, ano. Oh, já jsem tak šťastná. Vzpomínám si na něco, co jsme spolu prožili. Pojď, sedneme si tady, takhle. Ano. To je požehnání, Delphi. Ani nevíš, jak je to pro mě důležité. V posledních dnech jsem si tvořila umělou minulost, ale teď ne. Teď mám pocit, že jsme si byli blízcí, měli se rádi. Něžně. Krásně. Delfíno, to, co jsme spolu zažili, byla velmi čistá chvíle. A je to signál, že se před námi konečně otevírá naše budoucnost. Společná. Na přehlídce by mělo být všechno průsvitné. Málo šatů, abychom ukázali, že váš parfém je vidět a víc už není co dodat. To se mi líbí. Ano. A my dva jsme se měli setkat už dřív. Musí se cítit velmi zle, ne? Když jsi tady zavřená už tak dlouho. Pochop, že jsem tady, protože s nikým nechci mluvit. Jsem Federico. Takže snad nejsem nikdo, ne? Už ano. Už ano? Tak to je nový přístup. Nové aranžma. Zřejmě, abych se líp pobavil. Ne, o to nejde. Jde o mnohem víc. Aha. Nejedná se o tebe, ale o mě. Další noční můra? Podívej se na mě. Nedotýkej se mě. Prosím tě. Nemám to ráda. Nemáš to ráda? Jak to, že nemáš? Proč se takhle díváš? Ptal ses, jestli jsem měla noční můru. Tak tedy měla. Jakou? Před mnoha lety. Tebe. O čem to mluvíš? Ty jsi byl mým nejkrásnějším snem. Ale najednou ses změnil v tu nejhroznější z mých nočních můr.
Prosím, o čem to mluvíš, Regino de Valadares? Řeknu ti jenom to, že jsi slabý a trapný a proto mi tedy nestojíš ani za péči, ani za pozornost. Stačí ti to? Mohlo mě to napadnout. Nová maska, která má zakrýt útok na mě. Řekni mi, jaká šílenost se ti už zase vylíhla v hlavě, prosím tě. Kde pak, Federico, šíleností bylo čekat, že se budeš chovat jako pravý Valadares? Mm. No ano, tolik jsem se o to snažila, ale všechno nadarmo. Mm. Spletla jsem se. Spletla? Ano, spletla jsem se. Protože teď se změnil v mého nepřítele. O čem mluvíš? Nechápu, o čem mluvíš. Vím, že to nechápeš, ty jsi nikdy nic nepochopil, ale najednou mi spadly klapky z očí a vidím tě. A je mi zle z toho, že poneseš moje příjmení. Proč tak nenávidíš? Nechápu, kde se bere tolik nenávisti, Regino. Mluv! Mluvím o tvém otci. Co mi tajíš o mém otci? Stačí, když budeš vědět tohle. Že včera v noci, když se stal na to, kdo je tvým otcem, jsem si vymýšlela. Smála jsem se, abych tě znervóznila. Hrála jsem si na kočku a na myš. To všechno jen proto, že jsem věřila, že jsem si byla naprosto jistá tím, že ti dávám do života to nejdůležitější a to, že tě učím zápasit a překonávat ty nejtěžší překážky. Pořád ti nerozumím. Nerozumím ti. Ne, Kudy, nevím, Federico, já... Federico, nejvíc ze všeho mě zlobí, že se spojil s Maximem. A že šeptáš Delfíně po všech koutech jakási svá tajemství. Zatímco se celé naše impérium potápí do řeky. Tak tohle tě tedy trápí, Regina. To, jak jsme se rozhodli o zbraních, to bylo moc dobré rozhodnutí. Ano. A teď už běž. Proč? Protože už tě prostě nechci vidět. Jdi mi z očí. Mm-hmm. Protože jsi důkazem mého neúspěchu. Prohrála jsi. Neuspěla jsi, Regino. A víš vůbec, proč jsi prohrála, Regino? To proto, že jsi zjistila, že je Delfína mou životní láskou. Tak to je. Hm? Prohrála jsi. Je to neuvěřitelné. Úplně jasně vidím, jak mi Fede vyprávěl o té písni s takovým klidem a s takovou něhou. Je krásné si vzpomenout právě na takovou chvíli. Není ti nic? Ne. Ne, nic mi není. Nic mi není. Jenom mi trochu dělá starosti to, co tu říkáš. A proč? Protože mě trápí, na co by si mohla vzpomenout. Proč, Maximo? Vždyť je to dobře. Když si vzpomínám na tohle, tak si začínám vzpomínat na vše, co bylo před Jistě, tou nehodou. Jistě, prostě bych rád, aby si vzpomněla jen na to, co tě udělá šťastnou. Já ti nerozumím. Myslela jsem, že budeš mít radost. Nevím, proč ty i Fede mi chcete vybírat vzpomínky, na co si mám vzpomenout a na co ne. Ne, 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 Delfíno, mílíš se, chci tě chránit, chápeš? Ne, nechraň mě, já to nechci. Mám pocit, že rozhodujete, na co si smím vzpomenout, aby se vám to hodilo. Musím se omluvit. Delfíno, prosím tě, odpust mi. Mám tě až příliš rád, než abych tě nechal se trápit, víš? Chápeš? Co mi řekneš? Odpustíš mi to? Řekni ano. Jistě. Ahoj, lásko. Můžeš mi blahopřát. Kde jsi byla? Ve zprostředkovatelně. Všechno šlo úplně výborně. Řekli, že mi určitě brzy seženou práci. Má ta práce něco společného s tím, co jsi dělala dřív? Ne, s tím jsem skončila, nebudu se k tomu vracet. Co pak je ti? Nic. Jsem unavený, to je všechno. Tak půjdu říct Adéle o večeři a pak rychle do postele, abys mě mohl obejmout. Nikdy jsem nezažila tak perfektní den jako dnes. Promiň. Adélo? Oh. Iris? Můžeme jíst. Regina nám dnes nebude dělat společnost. To je slabý výraz, spíš
Vychutnáme si tuto večeři. Ano, nebude se to hned tak opakovat. Víte, já nechápu, proč dva dospělí muži, jako jste vy, jsou závislí na Regině. Problém je v tom, že Regina byla vždycky příliš inteligentní a dokázala nás vždycky rozeštvat. Až teď jsme konečně pochopili, že potřebujeme jedno jediné, být spojenci, trvalí spojenci. No, ale ať je Regina inteligentní, jak chce, jste dospělí a máte se moc rádi, nemusíte mít spory. Proč jste se hádali? A pardon, už chápu, položila jsem další nevhodnou otázku. No to nevadí, určitě jsem znala důvody, jen si teď na ně nevzpomínám. Delfino, nemusí se omlouvat. Prostě s Maximem dáváme příjídle přednost rozhovoru na příjemnější téma. Mm-hmm. To je pravda. Užívejme si tuhle chvíli. Pořádně si ji užijme, ať si pochutnáme. Užívejme si. A už je tu Iris s dobrotami. Mám velkou radost z vaší nálady a že máte chuť k jídlu. To je pro mě ta největší lichotka. Ano. Hned vám přinesu vaše jídlo, pane Federico. To je dobře, už umírá hlady. Ano, ale nejvíc ze všeho mě těší, že se zase všichni usmíváte. Ano. Paní Delfino, jak se dnes cítíte? Velmi spokojená. Snažím se spřátelit s minulostí. A Federico a Maximo mi pomáhají. Nevím, co bych se bez nich počala. To je dobře, omluvte mě. Jistě. Nepřipijeme si? Proč ne? Věděla jsem, že jsi to ty. Delphi, jak to, že jsi ještě vzhůru? Totež si říkám každou noc já o tobě. Vůbec nespíš? Trochu. Mám totiž rád tuhle poklidnou hodinu, kdy jsem sám se svými věcmi a snažím se naslouchat svými myšlenkám. Nikdo mě neruší. Dobře, tak tě nechám o samotě. Ne. Můžeš tu zůstat, nerušíš mě. Dobře. Posaď se. Co to děláš? Prohlížím hromady starých papírů, které byly ve sklepě. Snažím se je utřídit. Mají nějaký vztah k tomu, co se snažíš zjistit? Ano, jsou po mé matce. Zřejmě jsi velmi vytrvalý, že? Nepřestaneš, dokud nedosáhneš svého. Ano. Ano, až na jisté věci. A co je ještě ve sklepě? Vzpomínky. Je tam velká spousta nádherných vzpomínek. Víš, to místo mě hrozně zajímá. Jak to? Ještě jsi tam dole nebyla? Ne, z toho mám taky strach. Ale proč? Když máš z něčeho strach, je lepší tomu čelit, nemyslíš? Ano, ale neodvážím se tam sama. To přece není problém. Půjdu tam s tebou. Vážně? Ano. A uděláme to hned, pojď. Jen odvahu má paní. Jak jsi mi to řekl? Má paní. Co je ti? Delphi, na co myslíš? Ne, to nic. Řekni to. To nic. Není to vzduch. Když mi nic neřekneš, nemůžu ti pomoct. Ne, to nic, to nic. Musím jít. Nechoď pryč. Delphi! Kde jsi byla? Co tady děláte?
Nic nepředstírejte. I kdyby vám netekly slzy proudem po tvářích, bylo by mi jasné, že se trápíte. Prosím vás, potřebuju být sama. Sama? Ano. Se svou pamětí? Nebo se vzpomínkami? To je totéž, protože obojí mě trápí. Myslím, že nejvíc ze všeho nás tíží naše svědomí. Hovoří o věcech, které nedokážeme zapomenout sami sobě. Ztráta paměti, to je balzám duše. Prosím vás, běžte, potřebuju být sama, nechci vás poslouchat. No dobře, už nebudete poslouchat nic. Slova jsou zbytečná, protože jsme dvě ženy, které dosti trpí. Protože cítíme vinu, výčitky svědomí a touhu uniknout z těla, které nás nutí tolik cítit. Cítit všechno to, co už nedokážeme víc snést. Co je to? Co děláte? V českém znění Jana Mařasová, Jaroslava Brousková, Antonín Navrátil, Jan Vondráček, Tereza Chudobová, Miriam Chytilová, Vladimír Kudla, Jaroslava Obermajerová, Inka Šecová, Dalimil Klapka, Filip Raimond, Kateřina Lajfrová, Jiří Valšuba, Miriam Kantorková, Kateřina Halešová, Milan Slepička, Vojtěch Kotek a další. Překlad Gina Dolejšová. Zvuk Jaroslav Novák. Produkce Ivana Prejdová, dialogy Hana Krtičková, režie Jiří Koneš. Českou verzi pořadu pro CD21 Společnost s ručením omezeným v roce 1999 vyrobila Česká produkční 2000 AS.